Dobrý den, chtěli bychom vám představit náš produkt potravinový doplněk Chlorella Green Pearl. Patří mezi produkty z řady zelených potravin, které se snaží v dnešní uspěchané době vnést do vašeho života kousek z čisté přírody a obohatit tak náš jídelníček o zdraví prospěšné živiny, minerály a vitamíny. Tento je vyroben ze 100% sladkovodní řasy Chlorella pyrenoidasa s narušenou buněčnou stěnou pro lepší vstřebatelnost do lidského organismu. Chlorella v sobě skrývá spoustu blahodárných účinků pro náš organismus, zejména výrazně posiluje imunitní systém, detoxikuje organismus, přispívá ke zvýšení vitality a energie organismu, pozitivně ovlivňuje funkci jater, ledvin a žlučníků. Taktéž uklidňuje střevní stěnu a podporuje růst prospěšné střevní mikroflóry. Má i pozitivní vliv na hladinu cukru a cholesterolu v krvi a spoustu dalších tělu prospěšných vlastností. Chlorella Green Pearl je 100% přírodní produkt bez jakýchkoliv aditiv, pojiv a chemických úprav. Většina konkurenčních produktů tohoto typu prodávaných na našem trhu pochází z Číny, která je známá svým znečištěním a industrializací. Naše Chlorella Green Pearl je vyrobena ze sladkovodní řasy Chlorelly pyrenoidosy, která je pěstovaná v čisté oblasti ostrova Tchaj-wan, který je právem označován jako jedno z nejvhodnějších míst na světě pro pěstování chlorely. Další podrobnosti o našem produktu Chlorella Green Pearl, jeho užívání, účinky a reference našich spokojených zákazníků naleznete na našich webových stránkách www.greenpearl.cz. Tímto vám chceme hlavně nabídnout produkt, který funguje a máme jej i osobně vyzkoušen dlouhodobým užíváním.